Takže ahoj přátelé, už jsem tady opět u hry Cattle & Crops a můžete se těšit, jak dneska budeme sejt každý na jednom poli, jak už jsem říkal minule. Tady toho dojče pošleme sem na tohle pole. No, ale my musíme akorát nejdříve zkontrolovat, jestli máme pomocníka najmutýho. Takže máme, ale bacha na to, 15, je to jenom dívčinu máme vlastně půjčenou na 15.23 a máme 14.58, takže bacha. My to akorát o hodinu prodloužíme, tak, takže to má do 16.23, to bohatě nám stačí pro ty naše účely. Takže dáme task, new task a fieldwork. Tady vybereme dívčinu, OK. Teďka příslušné vybavení, takže zelený do dojče, super. A teďka azurita, jasně. Tak vlastně to by bylo všechno, OK. A říkal jsem 21 pole, dobrá. Teďka co? To je z jaký strany pole? No to je jedno. Stejně musím se na to mrknout, co to vlastně jakoby konkrétně znamená. Dobrý. Tak a co tady? Ten se vrátí vlastně po práci, by se vrátil na farmu. Dobrý, to máme taky vyřešený. A tady akorát odkud bude brát vlastně kukuřici. Takže bacha na to. Tohle ne. Mais kernel seed. Takže takhle. Tohle by bylo vlastně OK. Takže my dáme akorát save a mělo by se to rozjet, takže držte palce. Tak. A akorát ho ještě jenom pohlídám ze začátku. Jak je vidět, tak pojede. Jo, tady hnedka ze začátku, takže fajn. Ona si chvilku bude si hledat takovéto místo. Tak, chvilku počkáme a už jede, takže fajn, to je dobrý. Jak se boří, co? To je prostě pecka jako. Tak, teď už by to mělo pomalu dávat dolů. No, tak to je ideální. Jo, já myslím, že to půjde. Že by neměl být nějaký velký problém. Tak ho asi kluka necháme, neboli dívčinu necháme pracovati. Mrknem na to, jak to vypadá. No, myslím, že dobrý. Ale je to cajk. Takže fajn. Necháme to teda. Jak je vidět, tak dneska se mi to nějak seká. A nevím jako z jakého důvodu. Ale snad to nebude dělat nějaký problém. Takže já si skočím tedy do Warrioru. A docela, abych řekl pravdu, tak se jakoby bojím, takže, ale hnedka vám to řeknu, já bych to vzal o tamhle tať dole, protože myslím si, že to bude nejlepší řešení. Já tady hnedka jakoby nechci zapadnout. Mně to přijde, že moc svítím, že mám všechny světla zaplý asi. Mrknu na to, no jo, to je zbytečný. Takhle to bude bohatě stačit, takže fajně. Tak, ten zvuk je boží, ale je zvláštní, že když jdu do toho zeleného dojče, tak to prostě ten zvuk neslyším. Takže alespoň takhle si vychutnáme nějaký ten zvuk, co tamhle to. Ale to už jede po druhý holka, tak to je fajn. To jede pěkně rychle. A doufám teda, že potom nezapadneme, když tak. No co ono, nějak se z toho prostě vymaníme jako minulé, myslím si, že by to neměl být problém. Ale plus minus, já bych to normálně i nechal. Možná, ne, takhle by to chtělo, ale tam by to chtělo taky o kousek, no to už je moc vyosený, to už se mi nechce takhle. Takže bych to nechal, jedem 10 kiláků za hodinu, myslím si, že to bohatě stačí. Takže fajně, tyjo, jsme to rozjeli, sakra.
A hlavně se nesmíme zabořit, protože teda jako neříkám, že bych si to neužil, protože se mi to vždycky líbí, dostávat se takhle z toho terénu, když jste zabořený, to je prostě bomba. Prostě bez toho by to nebylo to pravé ořechové, to je jasný. Tak. Dost dobrý. Dáme nahoru. Tak, výborně, tady to nějak otočíme. No, bacha, aby nebylo auto. Jo, ten zvuk je dobrý, no, tady. U toho Warrioru. To říkám furt, prostě to je pecka, no. Tak. Tak, tady už si to bere podle té čáry. Takže to je výborný. Ještě kousek. Tak, dej to dolů, kámo. A můžeme jet. Já doufám teda, že nám to bude stačit, to osivo, protože máme 30%, ale to pole je celkem malý. Takže já myslím, že jo, hele. Ty vidíte tu dívčinu tam? Sakra, ta holka tam jede jak blázen, ona už má čtvrtku pole. No, musím se více snažit, jak to tak vypadá. Ale jo, hele, to bude dobrý. Tak, to je fajně, fajné. Tak, dobrý. Krása. Tady je dobrý u té GPSky, že se to dá vypnout, ty čáry, anebo klasicky zapnout, to je jasný, no. To je právě dobrý. Tak. To je vončo. Ale jde to opravdu krásně. Si vemte, že mám tam nasazený vlastně 6-metrovou sečku. Takže pro naše účely opravdu to stačí. Takže to je fakt super. No, zbytek těch polí, co ještě nemám vlastně zaseté, tak to si potom udělám, protože to už bych opravdu točil jenom samé setí a to není prostě ono, bacha na to, ty jo. A se tady neotočím, to je blbý, tady budu muset couvat. To jsem tady trochu nevychytal, bacha na to, ty jo. Jsem si měl zapnout majáky. Ale to dám, hele. Protože tady se můžete chytit i za strom, takže to taky není dobrý. Tak. A já pojedu tady tudy, jasný. Já mám taky teďka v plánu právě jedno video, se kterým bych si chtěl vyhrát. A už o tom tak nějak pořád mám to prostě pořád v hlavě. A chtěl bych ho prostě udělat. Myslím, že to bude celkem zajímavý video, jako určitě. Ale prostě potřebuji si s tím pohrát, aby tam bylo nějaká ta přidaná hodnota a tak. Takže jak můžeme vidět, tak všechno maká tak, jak má. A za to jsem fakt rád. Což mě tady ještě mrzí taky je to, že tady není hnůj. Vlastně tady máte jenom močku, takže nemůžete jinak hnojit než prostě močkou. Takže to je docela taky jakoby blbý. Potom vám taky musím ukázat konečně to BGAčko, pořád o tom mluvím a ještě jsme se k tomu nedostali, takže vždycky na to jsem zapomněl. Musíme se schválně podívat, jestli už to tam se skvasilo a tak, protože já tam dal tu plachtu a tam bylo nějak psaný, teď si přesně nepamatuju, jestli měsíc nebo takhle, měsíc dva na skvašení. No, přesně si to opravdu teďka nepamatuju, takže musíme se na to podívat, jak to tam vůbec vypadá. No a chtěl bych to BGAčko prostě rozjet, takže uvidíme. Necháme se taky překvapit samozřejmě. Tak. Sakra, tady je samý strom, takže bacha, aby jsme tady neuvízli. No, musíme to takhle nějak provést. Takový blbý vždycky, tohleto. Ale jo, ale my si poradíme. Jsme přece nějaký zemědělci.
Jak můžete vidět, tak 1 hektar a děláme ho opravdu chvíli a za chvilku ho budeme mít hotovej, takže to jsem mega rád jako. Tak jednou se třeba dostaneme do té fáze, že tady budeme mít koupený všechny pole, ale jako zase musím se tak nějak brzdit s tímhletím výrokem, protože ty peníze tady ubejvají rapidně a vlastně jen tak jaký pole mít taky nemůžete, takže je takový složitější. Tak, dobrý. Tak, tady budu muset to nějak trochu vycouvat. Tady ta sečka je dlouhá, opravdu neuvěřitelně. Tak, dáme to dolů. A frčíme. Podíváme se. No, máme 15%. Jsme tak nějak, řekl bych, za půlkou. Takže, jestli to vyjde, to osivo, tak to teda bude tip-top, si myslím. Jako, upřímně se mi nechce, jako jet do města. Jo. Ale, já myslím, že by to mělo vyjít. Uvidíme, no. Aspoň trošku nějaký vzrušení, když už ne nic. Bohužel, jako říkám, řekl bych vám třeba víc ohledně této hry a tak, ale ono není teďka opravdu o čem. Nedávají žádný novinky, nic takového, takže bude muset prostě chvilku počkat. Už by mohli dát alespoň ty nové plodiny, jak už jsem taky říkal. Je to takový pořád vlastně stejný, máte tady ječmen, žito, pšenici, kukuřici, trávu. Takže fakt je tady toho celkem málo. A prostě na ty další vlastně plodiny si hold bude muset počkat. A já teda jako doufám, že to bude samozřejmě co nejdřív, no, protože za poslední dobou mi to přijde, jako když to, jakoby ta hra, jakoby stojí a nic s tím nedělaj. Oni určitě s tím něco dělají, ale bohužel ono to není moc vidět. Aha, holčinu vidíme v zrcátku, takže to je taky dobrý. Ta už to bude mít taky skoro hotový, takže to bude hodně zajímavý. Kdybych si měl tipnout, tak to bude mít ona hotový rozhodně dřív než já. To je takovej závod s časem. Ale nejsme tady proto, aby jsme se tady nějak předbíhali. No, bude to opravdu tip-top, jako abych řekl pravdu. Tak tady už to dotáhnu úplně. Upřímně jsem nechtěl. Ale když už, tak už. Já jako opravdu jsem vždycky radši, když jsou nějaké ty žně a nějaká prostě ta sklizeň, to mě baví jako fakt mega. A je na co alespoň koukat. Zatím je dobrý to, že máme celkem dost peněz, takže rozhodně je možný opravdu to, že ještě koupíme další pole. Chci to mít opravdu co nejvíc, aby jsme opravdu vydělali co nejvíc peněz, protože ty peníze fakt potřebujeme. Rozhodně uvidíme, chtěl bych vlastně od každého něco, takže balíky, slámu, kukuřici, kukuřici na zrno, jo, a tak nějak všechno to zase promíchat, takže jo, může to být zajímavý. Ale někdy to člověku přijde, že už je to jakoby furt dokola, no. Ale máme 1,8, takže mě to rozhodně nevyjde, to už vím teď. No a já budu muset pro ten pitomej kousek. Sakra, 1,1. No to mě nevyjde, přátelé, to mě nevyjde, to já mám pech teda. Takže kolik to je teď? Máme 0,5, to je blbost. Tak já to akorát můžu sklidit.
Takže zavírám a pojedu tedy do města, protože nic jiného se prostě nedá dělat. Tak a ta už jede sem. No a už bude mít hotovo za chvíli. No jo. Tak jo, fajn. Necháme ji, ona si to dodělá sama. A já to vidím tak, že já asi nepojedu teďka do města, protože to bych se opravdu zdržel a dodělám si to potom v klidu sám. To mě nevadí. A my si zajedeme asi do toho BGAčka, já vám to tam aspoň ukážu, protože já už jsem tam, jak říkám, dlouho nebyl. Takže jako, proč ne? Dáme to trošku vejš. Hele, holčina už to má hotový a jede zpátky na farmu. Tak, sečku necháme tady. No a přátelé, já pojedu s váma teda a pojedeme směr BGAčko, aby jsme se pořádně podívali, jak to tam vypadá, protože já už jsem tam fakt dlouho nebyl. Takže pojďte se mnou. Mrknem na to. Ono, nějakou kukuřici jsme tam, neboli teda siláž jsme tam nějakou navozili, takže uvidíme, kolik tam toho vlastně je. Já bych to mohl věc vlastně tady hnedka doleva. Bacha na to, jede auto, to je PPLko, takže dobrý. A tady už máme značky, které nám vlastně ukazují směr BGAčko. Bioplinka, takže super. Tak. Já si tam musím opravdu už přidat na volant ty blingry, protože mi to celkem chybí, je to takový reálnější, takže musíme to tak nějak pojmout reálněji, když to chcem hrát. Tak a tady už jsme u bioplinky, jak můžete vidět, jsou tam tři jámy. Jsou celkem velký a jak říkám, no, tady už jsem opravdu dlouho nebyl, takže to je taky fakt pro mě taková premiéra. Já není tady fanouš. Nazdar! Hlídá, no, kluk jeden. No, já to nechám normálně tady, to pěkně zaparkujem. Tak, OK. To je vončo. Super, odevřem. Jak můžete vidět, to jsou opravdu tři velký, ohromný silážní jámy. Fakt neskutečný. Koukám, naplnili jsme to tak nějak z poloviny. Ani ne. No. Tak, mrknem na to. Takže, jak je vidět, tak fermentaci, to skvašení, myslím si, že by to mělo být a jo, mělo by to být, protože to máte tady vlastně a to už je jakože to je skvašený, takže to je dobrý. Celkově ta jáma je plná vlastně jakoby z 22%. No, kapacitu máme celkem slušnou. A teď to máme ze 418 tisíc litrů plné. No, takže to je super. No a potom už by to tedy chtělo nějaký ten nakladač, ale to mi dělat nebudem. Já na to prostě naženu pomocníka a ten bude sám doplňovat tamhle bunger. No a nemusíme se tak alespoň potom o to starat a budeme mít snad tu močku zdarma a nebo ji potom můžeme prodávat, uvidíme, ale já si myslím, že asi pro naše účely bude lepší používat na naše pole, než ji prodávat. To bychom museli teda jako, že by to fakt jelo tak dobře, že bychom si mohli dovolit ji prodat neboli prodávat tu močku. To se mi tady ještě nestalo. Ale nikdy neříkej nikdy. Takže tady máme vlastně BGAčko, tady máme tu ten bunger. A
Jak vidíte, nic tady vlastně není. Kapacita je vlastně, ten bunkr je na 30 000 litrů. A tady vlastně celý BGAčko pojme skoro 600 000 litrů. Ale nemáme opravdu nic. Vidíme 0,0 litrů, neboli 0 litrů, prostě nic. Tak to bych prostě chtěl nějak jakoby vybudovat, že bychom alespoň z toho brali na ty naše pole a myslím si, že by to bylo jako v celku fajn. Jako proč ne, že jo? Tady to BGAčko se mi strašně líbí. Fakt strašně pěkně udělaný, myslím si, že by to šlo ještě lépe si s tím vyhrát. A proti tomu vlastně, jak vypadalo na začátku, tak bylo takový zvláštní, ale ty potom udělali ty nový jámy a to tomu dodalo prostě ten glanc. Samozřejmě určitě by, jak říkám, šlo to udělat ještě lépe, reálnějc. Ale určitě asi pracují spíš na něčem jiném a důležitějším než tady do BGAčka. Hlavně na té nové mapě a tak, takže necháme se prostě překvapit. Jinak si myslím, že fakt BGAčko je pěkný. No a tady vlastně nabíráte tu močku. Taky pěkně udělaný, můžeme se na to mrknout. Jo. Super. No a tady máte ještě pneumatiky vyhozený, starý, ošoupaný. No a tady ještě vlastně jsou ty plachty, když by se náhodou poškodily tyhle ty zelený, tak tady máte. Je to samozřejmě jenom dekorace, jo, ale mně se to líbí, ještě to takový zakomponovaný dohromady a hraje to, tak je to super. Tak. Tady máte váhu, takže vlastně tady se krásně můžete zvážit, když jedete jakoby prázdný. A samozřejmě váha je plně funkční. Když tak se podívejte na starý videa, kde třeba sklízím hlavně kukuřici, takže tam se můžete podívat. A další váhu máte tady. Taky samozřejmě funkční a je to super. No a tamhle už máme buňku a tam se to všechno zapisuje a hlavně tam hlídá hlídač, takže to je skvělý. No a to by bylo tak nějak všechno. Takže jak jsem říkal, na ten bunkr určitě najmu nějakého toho brigádníka a rozhodně vám potom ještě ukážu, jak se to dělá a jak se najímá, aby to správně fungovalo. To určitě se na to mrknem. Těch návodů můžu udělat daleko víc, neboli alespoň jedno video na tyhle ty úkoly, protože některé úkoly třeba někdo neví, jak se to dělá a tak, tak rozhodně bych mohl udělat. Proč ne? No, dneska už jedu opravdu už na večeři a setí ten zbytek té trávy nechám na zítra na ráno. Bude optimální. Jak můžete vidět, někdy se to cuká, nevím, jak je to možný prostě, jestli s tím opět něco s tou hrou dělaj. Ale sem tam prostě se to cukne, no. Tak tady je kočka a tady holčina už přijela, takže to je taky fajn. Že to rovnou tady zaparkovala. Takže to je dobrý. Já to akorát všechno takhle dám pod střechu. Aby jsme techniku měli tak nějak schovanou. Tak. To je OK. To akorát vypnem. Takže to je paráda, hele. No a já ještě uklidím tady toho zeleného dojče a už to bude celý komplet. No a slyšíte, tady prostě neslyšíte motor, jo. To je hodně zvláštní, opravdu. Ale tak to prostě je, no. No, já tam teďka vůbec nevidím, takže plus minus jedu jakoby po paměti. Uvidíme, co z toho
se vznikne. A myslím, že je docela dobrý. Asi takhle bych to viděl. Jsou vlastně úplně stejný, už jsem taky dělal to video, kde jsem je porovnával. Říkám, dělal bych prostě těch videí víc a tak, bohužel tady fakt není takový obsah, musíte to zatím vydržet, ale jakmile, věřte, jakmile bude ten obsah, bude nová mapa, tak to pořádně rozjedem, to je jasný. Takže jo, já vám díky, že sledujete má videjka a že zase se podíváte na moje další nový videjko, až vyjde a tak dál. Sice tu trávu jsme nestihli jako zasejt, ale nic se nějak vážného nestalo, já si to zaseju a pro ten zbytek už nemělo opravdu cenu jet zpátky do toho města. Takže to je úplně v pohodě. Tak jo, přátelé, já vám díky, že jste dokoukali video až sem a díky za to a samozřejmě můžete dát like, pokud se vám video líbí, nebo i jiný videa tam jsou, takže běžte na můj kanál, pořádně to tam projeďte, protože některé videa jsou fakt boží, si myslím, a je škoda to tam takhle nechat ladem, takže můžete se na to podívat v klidu a potom můžete dát třeba odběr nebo like a samozřejmě stačí i komentář, který potěší. Tak to už by bylo všechno a já už se těším na vás u dalšího videa. Tak jo, mějte se, ahoj.